Dobrý den, pane Zlatuško. Poprosil bych vás o jasnou odpověď na otázku, co uděláte poté, kdy bude Andrej Babiš usvědčen ze spolupráce s STB. Vím, že je to otázka hypotetická, ale ta možnost je dost reálná. Děkuji, Václav. Tak co uděláte? Je to zcela hypotetická otázka, takže se třeba oběsím. No co když to, tak no, vy oběs... na to nejste připraven, když chcete to nastane? Chcete si, že se oběsím třeba nebo něco takového? Nevím, co Václav chce ne, slyšet, já si myslím, že je to... tak mu prosím o odpověď, co uděláte. Já jsem viděl ty materiály, které jsou v tom spisu. Tahle možnost, kterou tady naznačuje, je, myslím, natolik vyloučená, že mu můžu slíbit, že se oběsím.